Jsme v půlce dnešní vlny z Brna, spousta za námi, ale spousta ještě před námi, co? Ano, v té první půlce jsme si dali třeba cizí jazyky, ale oddychový čas vám nedáme v tuto chvíli. Naopak pozveme country legendu Brna Valdemara Plcha. No a taky se budeme povídat s mluvčím brněnských strážníků Jakubem Ganemem, přibydou jim nové posily, no ale možná jim i něco ubude. Sledujte nás. Dolly Parton, Johnny Cash, Michal Tučný, Valdemar Matuška a taky ještě jedna legenda dorazila právě teď, legenda country do studia BTV. Byla domluvená právě Dolly. Domluvená Johnny Cash, ale my jsme nakonec dali přednost té legendě, která je tady s náma právě teď. Ano, a tímto mužem není nikdo jiný než zpěvák Valdemar Plch. My vás moc zdravíme a vítáme. Dobrý den. Dobrý den, já zdravím vás a zdravím diváky mé oblíbené televize BTV. To nás těší. Poklona, co děláte pro Brno, co děláte pro umělce, sportovce a vůbec lidi, kteří se nějakým způsobem zařadili do toho vyššího levelu života. Děkujeme. Děkujeme. To nás opravdu potěšilo. Je to, nebo bude to vlastně teď na jaře rok, co jste stoupil do dvorany slávy jako countryová legenda česká? Ano, vstoupil jsem tam, bylo mi to předáno na koncertě, který byl v kinokavárně. Samozřejmě, že BTV byla u toho. To jsem chtěl říct. Udělali 6-minutový záznam. Já moc děkuji. No přátelé, bylo to doopravdy před rokem nebo v tom březnu. Ale já vždycky říkají, když lidi mě, Valdemare, ukaž nám, co jsi dostal. Tak jedno tadyhle z těch obrázků je právě ta dvorana slávy. Já neříkám, která, protože já vždycky říkám, ta dvorana slávy je jenom špička ledovce. Já si těžím, nebo já se chlubím tím, že jsem 45 roků byl profesionálním zpěvákem, 25 roků jsem měl tady svůj pořad s názvem Country Opera a za těch 25 roků jsem udělal 65 pořadů. Vystřídal jsem všechny velké sály, protože na ten můj pořád chodilo zhruba 300-350 lidí, takže já jsem byl v Semilase, v Besedním domě, na Jamborce a posledních 10 roků jsem to dělal v Žabovřeskách v Rubínu. A mými hosty tam, kromě Karla Gotta, tak byli všichni zpěváci, kteří si vzpomenete, ovšem to je starší generace tam, jo. To znamená, no Matuška tam byl 6x, například Michal Tučný 5x. Dokonce, když jsem mluvil o tom Matuškovi, tak tam byla taková jedna rarita, že zároveň s ním v tom pořadu byla Evička Pilarová a oni zpívali spolu píseň Láska nebeská poprvé po 35 letech. A to je úspěch, to je krásné. To je krásné. Pojďme začít možná úplně z druhé strany. Já nevím, jestli jsi na tohle se chtěla taky zeptat. Mě zajímaly začátky. Jako, přesně jestli tak. Vy si pamatujete třeba své první veřejné vystoupení? Moje první veřejné vystoupení bylo s Benjem, který jsem koupil od kamaráda, který mu chyběly tenkrát 200 korun, aby si mohl koupit mopeda. A já jsem toho využil a přišel jsem, to byl spolužák na průmyslovce, já jsem přišel a říkám, tady máš 200 korun, ale chci to Benjo. A teďko on viděl to Benjo a teď si to mopeda, ne, to bylo v 70. nebo to bylo v 60. letech, to bylo něco neuvěřitelného. Takže ten člověk to chvilinku bojoval a potom si vzal 200 korun a druhý den mě přinesl Benjo. Takže takto jste přišel tady ke svému hudebnímu nástroji a ke country. Zpíval jsem tady v soutěži Hledáme zpěváky pro Brno. Dneska je superstar a tyhle ty to už má velkou propagaci, je to televize, všechno. A tenkrát to bylo tady v kavárně Maj, která dodneska existuje tam. A tam jsem zpíval. No a potom jsem se dostal do Ostravského rozhlasu a televize v 70. letech, to už bylo po vojně. Tam jsem se dostal a tam si moje přátelství je tam s Marií Rotrovou, Věrkou Špinarovou, s Pavlem Nová, Jarda Winkren, Pavel Novák tam. Tam jsem nahrával v televizi v tom. A to je zajímavé, že tady v Brně ne, protože tady v Brně se dělali takzvané audičky. To znamená, že člověk zpíval písničky někoho jiného na ten text, který mu dali. A to se naprosto mě nehodilo, protože já si nedovolu
představit, že bych zpíval písničky třeba Štěpána Mátla, brněnský zpěvák, který zemřel, ale to byla osobnost, ale on zpíval úplně něco jiného. Já jsem takovej ten opravdu ten cowboy. A takže já jsem šel do Ostravy a tam to dělali jinak. Tam přišel Jiří Zmožek, to je člověk, který jeho hity, to je, nemá chybu, textař Vladimír Čord, a napsali mi asi 3 nebo 4 písničky, které jsem tam nahrál. A to už jsem řekl, tyto písničky jsou moje děti, protože byly složeny pro mě. A to jsem mohl tam jak se říká, rozpálit. A moje první nahrávka v televizi nebo v rozhlase byla taková, že já jsem potřeboval publikum. A když jsme to nahrávali, tak mu říkal, Valdemare, to by chtělo trochu víc života tam, ne? A nejenom si ten režisér vzpomněl, že tam byl, to se nahrávalo večer, že tam bylo asi 5 uklízeček, který v té televizi uklízeli. Tak on je zavolal, ty babi s těma košťatama se tam posadili. Já jsem tam někoho měl, já jsem jich viděl jenom takhle v té tmě. Tak jsem to tam rozbalil a nejenom jsem slyšel, Valdo, dobrý. Jako před tím publikem to mělo hned drive. Tak. A mediálně teda vlastně spjatost s Ostravou, ale jinak je tady obrovský spojení právě s Brnem, ne? No jasně, já jsem rodák tady v Brně a jenom díky tomu, že mi tam vzal rozhlas a televize, tak jsem tam jezdil natáčet. A jinak jsem se vždycky asi Brňák od narození. A veškerý ty vystoupení hlavně to prostě tady v moravské metropoli. Kapela, všechno, doprovodná, která byla Faraons, tak to všechno bylo tady Brno. Tady. Nebo ke konci jsme dělali tu country operu se skupinou Piknik. To je taky všichni Brňáci. Tady já bydlím od malička v Brně, tady já jsem brněnský rodák. Patriot. Praha vás nikdy nelákala? Praha mě lákala, ale Michal Tučnej vždycky, když jsme se potkali, to byl výborný kamarád, tak on mě nezdravil, že Valdo, ahoj. Tak on se vždycky tak na mě podíval a vždycky mě řekl brněnskou hantýrkou, ty poslouchej, nejseš ty potrobný. A říkal, ty semka nechoď do Prahy. Tady by to bylo pro Brňáka těžší. Jasně, a do Vídně se nesmělo. A do Vídně se nesmělo. A to vám řeknu, po revoluci jsme se všichni chtěli dostat nějak ven. A můj kamarád, který teda to je Čech, ale jako už Vídeňák, tak tam je, nebo tam byl velký country klub, asi pro 1000 lidí. A on řekl, Valdo, ty bys tam měl jako být s kapelou. Tam. Já říkám, no samozřejmě. Jenže přišla podmínka, že musím polovinu repertoáru zpívat anglicky nebo německy a průvodní slovo musí být v němčině. A já nedovedu jinak mluvit než česky. Tak já jsem řekl tenkrát na agentuře děvčatům, aby jim tam napsali, že nemůžu, že toho mám strašně moc. Ale oni to pochopili tak, že mě dávají málo. Tak ona přišla potom nabídka na agenturu s 2násobným honorářem. A to už pár slovíček se člověk naučí, ne? Nenaučil jsi se ani přesto. Já jsem měl nakonec takovou tu vnitřní brzdu, že jsme tam tenkrát nejeli. A moc toho lituju, že bohužel neznám jinak než česky. Ta Matuška mě zval vždycky, nebo teďkou Olínka, s kterou spolupracuji, protože jsme udělali, nebo já ne, ale já jsem jenom takový ten vzadu, v Jaroměří Matuškový muzeum a já všechny věci, které jsem měl od svého kamaráda Matušky, tak jsem to věnoval tomu muzeum a oni mě tam dali takovou vitrínku, že toto věnoval Valdemar Plch z Brna. Tak my vždycky každý rok to tam otvíráme ke konci března nebo začátkem dubna a Olinka s malým Matuškou, no s Valdíkem přijedou semka, my to tam každý rok otvíráme, je tam velká sláva. Tak vždycky Valda Matuška mě říkal, a ty jsi ještě u nás nebyl na Floridě, kdy přijedeš tam, ne? Ale on dobře věděl, že já se bojím, že neznám žblafnout, že já se tam bojím jet, co tam s kuframa nejdou v New Yorku s dvouma. A milostivá mě vždycky říkala, člověče, ona byla svědkem toho, že to dvakrát takhle řekli. Ona říká, no jednou bys měl ty kufry zbalit a ten by se divil, že najednou bys u branky stál s dvouma kuframa. Když to zvládl Krokodil Dundee, tak... To je pravda, ten měl horší přechod. Pravdou ale je, že vy jste zpěvák i moderátor. Čím jste se vždycky cítil víc? Já, no samozřejmě zpěvákem, ale ten moderátor po roce 89 ubíral dost kšeftů. Takže já jsem, protože já jsem si svoje koncerty uváděl sám, já jsem tam vykládal historky a všechno, takže já jsem to dovedl tady toto vypointovat všechno. Takže já jsem vzal teďko mi to moderování a sice z toho důvodu, že jsem hodně branej třeba jako moderátor na vernisáž, na zahájení vernisáže.
což já těch kšeftů jako na vernisáži mám strašně moc tam. A on je to zajímavý, já na té vernisáži vůbec nespívám. A všichni říkají, tak zpívák je tady, on tady kecá, on nespívá tady. A jak říká vždycky Pavel Bobek, že já jsem jediný český zpívák, který zpívá od roku 69, čili 45 let, ale já nemám CDčko svoje. Já jsem nesehnal nikoho, kdo by mě to zaplatil. No, vy jste tím byl vepředu hrozně, protože teď už ti CDčka jsou k ničemu. Vidíčko. Nebo já nevím, já to nemám. A dneska už zpíváci jdou třeba. Já jak tam nedostanu kapelu do toho, velkou kapelu, tak já jsem namídlenej. No, můžu si říct, že banjo nebo kytaru, jo? A to už dneska se moc nenosí. Dneska zpíváci podklady mají na CDčku a sami do toho hučí normálně. A nebo dělají ty playbacky tam, no. To já nemám. Jak jste na tom s country? Vždycky to bylo country, co vás stáhlo, anebo třeba jste začínal na rockové muzice? Ne. Tenkrát rocková muzika nebyla, tak ještě no, na to byly jinší machří Brně. Synkopy, Progres, to byli rockoví muzikanti. A do dneška dneska já slyším na country rádiu, že hraje třeba Pavel Váně a Progres. A já vždycky říkám Pavlovi Váně, a mi říkám, Pavle, kdybych já ti před 30 rokama řekl, že budeš se mnou na country rádiu, tak by si mi řekl, že jsi hloupej tam. A dneska ty tam zpíváš a je to samozřejmě tam. Vždycky bylo country. Vždycky bylo country. Čím vás zrovna country oslovuje? Proč zrovna country? Country to je život. To je život. A já všechno, třeba já se můžu pochlubit tím, že jsem třeba od malička nosil třeba no, i normálně v civilu, ve městě. V létě nosím takovej bílej panamák, takovej, ne panamák, ten kaubojský klobouk, bílej. Potom mám tady v zimě, nebo to nosím tyhle, nebo matuška mě poslala tady takový ty přesky a ty opasky, mě dovezl z toho. A toto je prostě můj život. A já si vzpomínám, když bylo v roce 7, když bylo takzvaný rekvalifikač, když oni chtěli povyházet spoustu těch rockerů, tak byly Brně rekvalifikačky. Já jsem nastoupil a měl jsem kavojský klobouk a mydlil jsem tam písničku. To se jmenovalo, to byl Shakespeareův sonet číslo 51. Já jsem to vypučil proto, že to text dělal William Shakespeare, hudbu Jiří Šlitr a zpíval to Jiří Suchý. Tak já jsem to tam, aby na mě nemohli tamti. A teď bylo sranda, že jsem to dospíval, i v Benžen jsem tam mlátil a najednou ta jedna z politická pracovnice říkají, soudru Plchu, vy máte hlas jako hrom, vy zpíváte, pohybově jste taky na dani. Já nejsem tam, jenom stál jsem tam, jenom rukama jsem takhle. A najednou potom říká, ale prosím vás, kdo napsal ten hrozný text? Ona ho měla před sebou, tam bylo napsaný, ne? Vždycky vlevo bylo hudba, vpravo text a William Shakespeare tam. Já jsem nevěděl, co té babě mám říct, že je hloupá, že to napsal William Shakespeare, jestli ho zná tam. Že ona řekne, kdo prosím vás napsal ten text tam. No. A na to jsem se chtěl právě zeptat, jak bylo složitý v dobách socialismu prostě sem dostat tu americkou country muziku? No, já mám při těch přehrávkách v tom, jak jsem tam vystoupal v tom klobouku a s tím benžem, tak to bylo takový ošajstný. A tenkrát můj manažer Slávek Voska, ten na to šel, on potom říkal, tam byl se mnou to pohovoru, tak potom oni říkali, prosím vás, a nechcete zpívat nějakou jiný žánr? A ten Slávek Voska, to byl ostřílený borec, ten vlítl najednou, říká, jak něco jinýho? Teď on zpívá písničky porobených národů. Toto, když slyšeli ostatní zpěváci, kteří jsme tam čekali, nás tam bylo asi 50 na ty přehrávky, tak do dneška říkají, že Valdemar Plek je jediný zpěvák, který zpívá písničky porobených národů. Oni zůstali takhle, tak jako čuměli jenom, že to není country, ty písničky. A já jsem rád, že jsem třeba, já jsem mluvil o tom klobouku, tak já jsem naučil 3 zpěváky nosit kaubojský klobouk i mimo televizi, mimo vystoupení, mimo pódia. První to byl Michal Tučnej. Ten to nosil jenom na vystoupení a potom už to jezdil v autě, už tím chodil i po ulici. Druhý byl Valdemar Matuška. On jenom v televizi to měl a teď, když přijel, tak mě dovalil klobouk teda a už taky jezdil v tom normálně. A třetí, tomu neuvěříte, byl Karel Černok. Já jsem si vždycky myslel, že on je Karel Černok, že on je svinkař.
Ale najednou on sehnal někde trak, americký trak. A potom mě zavolali a produkce a říká, Valdemare, se skupinou Piknik nechcete jezdit s Karlem Černochem? A teď najednou přijel do města, postavil se obrovský trak, pomalovaný, americký. Vzadu bylo pódium a už jsme hráli první polovinu já, druhou Karel Černoch. A on se mě pořád okukoval a říkám, Karle, a když zpíváš country, potřebuješ mít bolo, potřebuješ mít tady tyto rožky a kaubojský klobouk. Na další vystoupení už měl černý klobouk a i to bolo měl, nevím, kde ho zkrastil, už to měl. A pořád chodil přede mnou a já jsem dělal, že to nevidím. A potom říkám, no, Karle, dobrý. A tak oni ti kaubojové ví, proč ho nosí, on má v létě určitě taky svou funkci, ne? Jako klobouk. Klobouk, že jo. Protože ten chrání. Chrání před sluncem, chrání před mrazem. A lidi si mě třeba ptají, jako proč je to tady takhle? No protože oni v tom klobouku i leží. Když on je někde venku, hlídá stádo, tak on leží a on leží na boku, aby se mu to ne... A přece si nebude sundávat klobouk, když leží, že? No. Teď vám řeknu, lidi vždycky říkají, Valdo, puš mě klobouk, nebo já když prší, tak mám takovou masaryčku, ne? A oni říkají, kdy máš klobouk? Já říkám, no protože prší a on nechce mít ušmudlený tam. A já vždycky ve filmu 700 mil v sedle, tam byla taková zajímavá poučka, nebo tam taková zajímavá věta. Tam se koupali ty kaubové v těch bečkách a měli klobouky na hlavě a kouřili tam. A ten jeden říká, že kauboj sundává klobouk jako poslední část svýho oděvu. Tak když těma někde řekli, Valdo, tak tady jako zdělej klobouk, ne? Tak já říkám, na to je to jako poslední část v obleku, tak se začnu slíkat. Ne, tak radši o mějte. To natočíme až někdy příště. Já si myslím, že to je krásná tečka za naším dnešním povídáním s countryovou legendou, která je v síni slávy country s Valdemarem Plchem. Děkujeme za návštěvu a ať to i nadále hraje. Děkujeme. Tak, a já vždycky říkám na konci svých živých pořadů, bývalých svých televizních pořadů a bývalých rozhlasových pořadů, vždycky říkám tuto větu. Je to možné? Že člověk vydrží bez jídla 90 dnů, bez vody 5 dnů, ale bez country ani den. Říká Valdemar Plch a my se loučíme. Děkujeme. No a my vyrazíme dál. My zůstaneme tak trošku v tomhle žánru. Malinko, řemesla na železnici. Aha, nás teď čekají. Jo, tak železnice jela, že? V podstatě ano. Dalekým západem. A podíváme se na topiče.